zakázané volí. Čas 2.20, vyloučen hráč hostí číslo 61, Sobotka Daniel, 2 minuty držení. Thank you.
hostí hraje v plném počtu. Thank you.
Čas 9.04. Vyločen hráč hostí číslo 19. Leš Jakub, 2 minuty. Hákování. Oprava hráč domácí.
17-21. Branku hostí chtěl hrát číslo 35, Klozia. Asistence hrát číslo 21, Duba Davy. A hrát číslo 82, Palomek Kudřej. Stav utkání 2-1.
Děkujeme. Zakázané. Uvolnění.
Jaroslav. Asistence hráč číslo 82 Holomek Ondřej. Stav utkání 2.
probíhá poslední minuta druhé třetiny. Rozhodně si nenechte ujít pochod, který se uskuteční v sobotu.
zakázané úvody. Zakázané úvody. Thank you.
Kalousek.
čas 58.01. Brak hostí, co hráč číslo 88, Berta David. Asistence, hráč číslo 6, Klárner Martin. A hráč číslo 62, Petra Petr. Stav utkání 3-3. Probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Zakázané volí. Čas 61.33, vyločen hráč domácí číslo 19, Ileš Jakub, 2 minuty podražení. Ve stejném čase si tým hostí vyžádal odvrchový čas.
první sérii za domácí hráč číslo 37 Vrtěl Marek. Stát po první sérii 0-1. Konečný stav po nájezdech 3-4.